Čau, to je jedno krátký video. Jedu na MT Tour do Ostravy. Mám tam zabukovaný dvě motorky, MT-03, dvouválec, a MT-10, čtyřválec. Takže jedu tam, projedu to a dám vám nějaký první moje dojmy. Takže krásný sobotní den, počasí vyšlo perfektně. Léto, má být dneska přes 30 stupňů. Touto cestou bych chtěl sdílet svoje první dojmy z MT-03 a MT-10. Nejedná se o žádný test, ale prostě moje subjektivní první dojmy. Tak prosím berte a ať se vám to video líbí. Takže už jsem se stihl zaregistrovat, 10 hodin vyrážím na MT-03, jede se ve skupině a hned potom MT-10 taky ve skupině. Tady byla registrace. Tady můžu chillovat. Takže je to výška ve skupině. Je tam v případě, že to rozbiju nebo nabourám, je tam nějaká spolúčast 6000 korun, kauce se neskládala. Takže doufám, že se nebudu spolu podílet a výška dopadne dobře. Martina nebo Karla, kteří na těch MT-9kách dneska jeli, pochvalovali si to, tak tuhletu motorku budete mít nejenom na tu výjížďku jednu jedinou, ale na celý měsíc úplně zadarmo. Takže pojďte se zaregistrovat do naší soutěže. Ne, nedám si. Můžu si ho vzít neotevřený, abych si ho dal do kufru. Já teď jedu právě. Dobře, tak dáme vám můžu? To určitě, ale ať máte studený. No. Je pak mnohem lepší. Jo, to pravda. Budete tady, kdy tady budete? Dokdy tady jste? Vy odjíždíte za chvíli? My odjíždíme za chvíli, protože my potom ještě další dvě akce. Tak nejde se. Přátelé, v tuhletu chvíli už je všechno nachystáno k další společné výšce Yamaha MT Tour 2023. Jediná zastávka svého druhu tady v České republice. Jsme rádi, že právě Ostrava je u toho. Minulý týden proběhla podobná zastávka na Slovensku, Dlouhé u Trnavy, jediná na Slovensku, tento víkend jediná v Česku, tady u nás v Otomarku Ostrava. Takže přátelé, v tuhletu chvíli opět startuje výška. Máme průvodce vepředu i vzadu a už se vyjíždí, dámy a pánové, užijte si to maximálně a budeme potom rádi za vaši zpětnou vazbu, za vaš feedback, protože ten potřebujeme, aby to byly neustále lepší a lepší. Takže něco k MT-03. Je to dvouválec, 300 kubíků, přibližně 42 koní. Je to lehká motorka, 168 kg včetně náplní.
Hned vlastně jak jsem na ní usedl, tak mě překvapilo, jak je malíčka a jak je lehká. Po tom příjezdě jsem měl hodně skrčený kolena, ale perfektně jsem došáhl na zem, nejsem moc vysoký, mám 173 cm, ale na téhle motorce jsem dosáhl celým chodidlem bez problémů na zem. Co se týče jízdy, podvozek je měkčí, ale není uhoupaný, takže je to jasný, není to žádná top model, takže ten podvozek není úplně perfektní, ale nehoupal. Byl měkčí, ale nehoupal se, takže asi standardní v té cenové kategorii. Ta motorka byla perfektně obratná, asi tím, jak byla lehoučká a malá, a nedokážu si představit na ní ve dvou, takže bych to viděl, že je to spíš motorka pro jednoho. Co se týče motorů, parádní zvuk na to, že je to 300, tak to mě překvapilo, ten dvouválec byl hezky slyšet. Fakt pěkný zvuk. Co se týče síly, tak dostatečná, zrušná akcelerace byla tak do 130, potom už to jelo hůř. Je to hodně točivý motor, to znamená, je potřeba ho točit aspoň 7000 otáček a víc, aby jela slušně, aby s ní byla zábava. Omezovat je ve 12 500, což je ranec, ale asi kvůli objemu je to potřeba. Při řazení trošku cukala, při přeřazování, takže nevím, buď neumím řadit, nebo prostě překvapilo mě, že malinko cukala. Používal jsem Quickshifter, ten tam asi není v sérii, zkoušel jsem ho jenom nahoru, dolů jsem ho neskoušel, fungoval, ale já nevím, ze dvojky na trojky, z trojky na čtverku prostě cukala na můj kus. Co se týče města, dá se jet trojka, čtverka, i na čtverku se dá jet bez problémů městem, motor se nevytáčí. Ohledně brzd, ty nejsou nic moc, přední brzda je slabší, ubrzdí, co je potřeba, ale je slabší, poznáte to. Co se týče zadní brzdy, tak tam asi není, tam to bylo normálně. A na závěr, abych to zhodnotil jako celek tu motorku, vlastně moje první dojmy, takže já si myslím, že pro naučení mlaďochů je to perfektní věc. Díky své výšce nebo své nížce je to prostě podle mě super motorka i pro holky, protože je fakt nízká a lehká. Není to nic pro mě, protože na mě je slabá a malá, ale na naučení je to perfektní stroj. Asi bude lepší než 125, ale nevím, jak jsou teďka rozdělený řidičáky, ty skupiny, nerozumím tomu, nezajímá mě to, já mám prostě Ačko a můžu jezdit na cemůřcí. Cena 155 000 korun. Nepřipadá mi ani nijak nízká, ani nijak vysoká a je to prostě asi standardní cena nějaké entry třídy u Yamahy. Takže pro mladý, pro naučení asi super stroj. Ten zvuk byl parádní, lehoučka, byla to zábava, takže běžte, pušte si, projeďte se. Další motorkáři jsou zpátky, další účastníci naší akce Yamaha MT Tour 2023 si vyzkoušeli nejnovější techniku značky Yamaha. Přijíždějí zpátky a já budu chtít znát jejich zpětnou vazbu, protože to potřebujeme, abyste nám řekli, jak se vám jelo, co se vám líbilo, co byste naopak zlepšili. No a takhle to nějak vypadá, když zapomenete, kam jste si odložili rukavice, a aby vám ostatní neujeli, tak jsem holder bez rukavic.
MT10, řadový čtyřválec, CP4, 1000 kubíků, 166 koní. Měl jsem z této motorky docela respekt kvůli tomu výkonu, ale zajímalo mě, jak prostě jezdí dnešní čtyřválce nadupaný, proto jsem si ji půjčil. Velikostně, co se týče rámů, je spíš velká, nebo je akorát, není to malá motorka, ale i tak je dostatečně obratná, má 212 kg včetně náplní, takže byla dostatečně obratná. Měl jsem při jízdě normálně skrčený kolena a bezpečně jsem dosáhl na zem, takže i pro mých 173 cm v pohodě. Co se týče podvozek, ten byl tvrdší, ale dost dobře zvládal nerovnosti, takže ten podvozek se mi líbil. Byla obratná, ale nebyla tak obratná samozřejmě jak MT-03. Motorově dostatek síly vždy, pořád a všude. Co se týče zvuku, na litr asi normální, ale podle mě by to chtělo laďák buď si připlatit za MT-10 SP plus 60 000 myslím, a nebo si třeba dokoupit Akrapovič, a ten zvuk by mohl být lepší. Omezovač je něco přes 10 000, něco málo přes 10 000 otáček, ale to už je raketa v těchto otáčkách. Řazení clickshifter nahoru i dolů, ať už řazení s clickshifterem nebo bez, krásný, hladký, tichý, super pecka. Motorově parádní. Brzdy, tak to mě dostalo, přední brzdy, to byla bomba. Je tam radiální pumpa Brembo a radiální čtyřpístky. A co se týče účinku i dávkování, perfektní brzdy, zabrzdí ho, kdy je potřeba, kdy potřebujete, podrží vás to. Zadní brzda taky v pohodě, takže brzdy byly parádní. Na závěr, je to velká vyspělá motorka, dostatek výkonu, co je důležité, není děsivá, dá se na ní jezdit normálně, ale věřím, že je to otázka času a stejně na ní budete divočit. Takže to samozřejmě není to motorka pro někoho, kdo má málo zkušeností, protože na ní budete lítat. Asi je potřeba si taky dávat bacha potom na body a na řidičák, protože s touhle motorkou budete fakt jezdit rychle. Podvozek, stabilní podvozek, perfektní brzdy. Stojí ranec, stojí to 400 000 korun. Nicméně je to hold vlajková loď mezi Yamaha a Naháči. Samozřejmě můžete mít ještě SPčko, ale prostě tak to je. Za spoustu peněz dostanete spoustu muziky. Oh.
Tak to bylo všechno z dnešní MT Tour v Ostravě a snad se vám to líbilo. Mějte se, čau.